Přátelé, takováhle usedlost, takováhle hájenka a takovýhle polnosti samozřejmě vyžadují i spoustu mechanizace, takže řešíme, do jaký mechanizace tady jít, jak s tím pracovat a musím říct, že já jsem překvapen a okouzlen tím, co všechno se dneska dá zvládnout už s akumulátorovými nástrojema. Tichejma akumulátorovými nástrojema, kdy za sebou prostě nevedete žádnou šňůru prostě elektrickou, kdy to zkrátka dobře je tichý, nekouří to, je to spolehlivý tím, že ty elektromotory, když nastartujete, tak prostě jedou, má svou velkou radost. Tohle je takový mazlík tady od firmy Einhell, která je naším velkým parťákem pro celou balínku. Mě to strašně baví, to nářadí od nich, musím říct, že mají od vysavačů přes pily, přes různý typy šroubováků, nářadíček, prostě všeho, co tady potřebujeme. A všechno je to na stejný akumulátorový baterky, který dáte prostě nabít, prostě nabijou se vám, máte jich nabitých třeba 6 a kdykoliv přijdete do dílny, tak si v podstatě jenom vlastně de facto vybavíte ten nástroj, který v té chvíli potřebujete, jdete a prostě můžete vynikat v rámci toho svého baráku nebo toho statku. Takže za mě super firma Einhell, velký partner Baldínky.